Romane, vítej v Plzni, jsme moc rádi, že budeš pro další sezónu Indiánem. Jaký jsou tvoje pocity po prvních testech a po prvních trénincích s Indiány? Já moc děkuji za přivítání. Pocity jsou super, samozřejmě je to začátek, je to pár dní, takže člověk je unavený. Začalo to svížně samozřejmě, ale tak to je asi skoro po každé, tak ten rozběh je takový trošku bolestivý, ale jinak dojmy jsou superové, tady kluci vypadají, že říkám, parta je perfektní, tak doufám, že zapadnou nějakým způsobem a že nebude problém. No. A jak se vlastně přihodilo, ne to taková klišé otázka, ale jak se upekl ten tvůj přestup do Plzně? Tak nějak v průběhu té minulé sezóny jsme se dohodli, jako tam přišel nějaký zájem z Plzně, já jsem samozřejmě byl rád a ani jsem se nějakým způsobem nerozmýšlel, jestli vzít něco jiného nebo ne, protože Plzeň je perfektní, kvalitní mužstvo vždycky s ambicema nahoře, takže myslím si, že je super tady hrát, takže mě nebylo v podstatě co řešit. Ty jsi to trošku nastínil, co byly teda ty rozhodovací faktory, že jsi přešel do Plzně? Zájem, kvalita mužstva? Tak asi, tak jak jsi řekla, kvalita, zájem, jako, ale jak říkáš, ti kluci tady, i ten hokej, co se prezentoval nebo prezentuje v Plzni, vždycky se věděl, když se jde na Plzeň, že to bude těžký zápas a já jsem strašně rád, že můžu být součástí toho mužstva toho a samozřejmě pomoc, nebo budu doufat, že nějakým způsobem zapadnu a pomůžu tomu mužstvu, to je sice takové kliše, ale ten, říkám, Plzeň byl vždycky nepříjemný soupeř, takže já jenom doufám, že to tak bude dál a že půjdeme třeba ještě o něco dál, než kluci došli teďka. Když zůstaneme u těch kliše, tak mě by zajímalo, co přinášíš do toho banku plzeňské kabiny, na co se fanoušci můžou těšit, když tě budou a sledovat. Tak já jsem se vždycky snažil prezentovat nějakou, dejme tomu, bruslivou hrou, takovým trošku chytrým myšlením, možná dobré přihrávky, ale dnešním hokeji si myslím, že to je tak nějak, musí to být celkový balíček. Já tady na tu otázku nerad odpovídám, protože pak to člověk řekne a pak si řekne někdo, že nenahrává a tak dál, takže, ale říkám, myslím si, že ty přednosti asi nějaká chytrá nahrávka a určitě nějaké góly samozřejmě se pode mě budou čekat, takže tak nějak. Už jsi mluvil s trenéry o tvé roli v kabině, už proběhly nějaké ty domluvy nebo to zatím bylo jenom v rámci podepsání smlouvy? Zatím to bylo jenom tak, já si myslím, že na to je dost času, teď se to teprve rozběhlo, takže jak budu přivolán na nějakou takovou debatu, tak budu vědět asi víc, ale myslím si, že to mužstvo je dost kvalitní na to, aby člověk hrál na jakémkoliv postu a vzal jakoukoliv roli, takže jak mi to bude přidělené, tak budu hrát. Už jsi se stačil podívat po Plzni jako po městu a vlastně koho jsi znal z plzeňské kabiny osobně? Tak malinko jsem se podíval, nebo i jsem ho trošku znal, tu Plzeň jsem znal, protože vlastně z Karlových Varů je to kousek, když jsme tady párkrát byli, ale zase ne úplně tak. A z šatny jsem znal jenom právě Honzu Weberleho z Olomouce a teďka vlastně nově přichozího Bohouše Janka, takže ten jsme byli v Třinci spolu, tak to byli takový dva jediní. A závěrem už jen ve středu proběhlo losování nového ročníku Champions Hockey League. Jak ty se těšíš na tu soutěž? Máš s ní nějaké zkušenosti? A co říkáš na ten los, který proběhl? Zkušenosti mám, protože jsem hrál vlastně v Třinci, ve Zlíně. Ještě v Liberci se možná jmenovalo trošku jinak ta soutěž, ale něco podobného to bylo. Tam jsou velice kvalitní mužstva. Ta konfrontace je perfektní a zjistit si, že člověk se může rovnat s takovýma mužstvama, tak a kluci to předvedli minulou sezonu, takže si myslím, že to bude super zase. A ten los, já jsem to viděl tak zběžně, protože já už jsem tak 8x, 9x byl ve Švédsku, ale tuším, že teďka tam žádní Švédové nejsou. Takže do Dánska, takže jako i se člověk podívá do pěkných míst, takže má to určitě své kouzlo. Super, Romane, díky moc za rozhovor, ať se ti v Plzni daří. Děkuji moc.